Nazdar lidi, vítám vás u dalšího let's playe ze hry Crysis 3, u mikrofonu je Matrix XXL, dostali jsme se do nějaké báze, člověče, já nevím, jak si vyvolám hlavní úkol, takže mi po mně nechtějte, mám prolomit obranu velitelství a nalézt výtah, ten výtah jsem nenalézl, člověče, tady vlastně už jsem, dá se říct, jednou byl, nebo vlastně je to obdobné místo, jako předtím, nebo řekl bych, že to je ono, nebo něco takového. Čau, ty už tady na mě čekáš? Ty vole. Co já se vůbec obtěžuji lézt sem? You always gonna lead the fight to me. Listen, there's not a single day goes by where I don't wish I was you. Even with all that God knows what hardware, wetware, Seth mutation bullshit going on under that skin of yours, I take it. Nevím, proč bys to bral, třeba to vůbec za moc nestojí. Klid, mám sebskou zbraň, vůbec tady s tím páratkem na... nemám i kolem sebe, ještě si ublížíš. Takže ty seš fakt maniak. Všude být dřív, jak já. S ostřelovačkou do stísněných prostorů. Oh. Tady se něco vyrábí nebo spíš demontuje. Vlastně my máme. Never knew how far they were taking this shit. Dostat tam, kde vlastně psycha stáhli z toho jeho nano obleku. Takže tady vlastně v té oblasti vlastně jsme tady v té bázi. Patrně. It would have been just a matter of time before they put me into one of these things. Because that's what the nanosuit is, right? A Seth exoskeleton. Ano, oblek je sebský exoskelet, ale běž dál. Následuju tě. Ukaž. Látka hýbe se tak, jak by měla, ale jo. Voda! Najděte funkční křeslo na nanooblek. Běž! Čt. Co kdyby si ty na sebe natáhl ten nanooblek, ale člověče, ty si trošku stlousnul. Jako ne moc, ale asi by se už do toho nevešel. Zatím to tady opravdu jenom prozkoumáváme. Psycho, proč nemluvíš? Říkej něco. Zabijíš to tady situaci. Člověče, takové jakoby umělé prodlužování herní doby mi tohle připadá. Co je tady? Je tady něco zajímavého? Ne, to si nechám. Kurňa, já to musím vždycky zbraň odhodit, abych sebral něco jiného. Oh. I'm gonna make you fucking pay! You bastard! Where the fuck are you? Člověče, to je úplně roztrhaný člověk na nobleku. Uhu. Psycho. If I could find the cell bastard who did this, I'd fucking kill him. Tak jo. Schop se a jdeme dál. Come on. To je řeč. This is it. Claire, open the door.
Hold on. Calibrating sensor remotes. There's a slight delay. Compensating. We're in. Locked. Have a seat, mate. We have to be sure about this. Unlocking the suit means breaking the safety seals, rerouting the nanites. If he's infused with Ceph technology now, there's no telling what he'll become. You can handle this, right, boss? Do it. I'm accessing the memory retrieval systems. Filtering. Blockers are cleared. I'm registering critical neurological changes. You should be able to make a clear link with the Ceph now. What's this? Michael, you shouldn't. Don't. Why not? It won't help. Operation? The nanosuit is then fully removed. Subject 8A, Sergeant Michael Sykes, is still functioning at near optimal levels, but accelerated degradation is to be expected. You did this to me. Michael, please listen to me. You are the reason why. I mean, I fight Cell because of you, because... Is that why you cared? Or were you pretending to care because of this? Because of your own fucking guilt. I didn't have a choice, Michael. The Cell program, we were in debt. You know how this works. I was forced to do this. To all of those people. I had to listen to their screams day after day after day. I know what I did. Jesus, believe me, I know. And I'll have to carry that with me as long as I live. Every day of my life! Michael! And feeling bad about it makes it all right, does it? If you're so fucking sorry, Claire, how come I had to find out like this? Why didn't you just come clean, you lying fuck? Michael, listen to me. You know how it works. You know she didn't have a choice. She did what she had to do. No choice. Just doing what she's told. Just following orders. Who the fuck does that sound like, Prophet? I'll tell you one thing, though. She was right about you. You might as well be a fucking machine because you sure as hell ain't no human being anymore. I mean, you never were much good at it to begin with, but Jesus Christ, look at you now! Whose face are you wearing under that helmet these days, Prophet? Do you even have a face anymore? We all had to make sacrifices. You had a choice, mate. Everyone has a choice. I told you everything you needed to know. Remember these? All the men who died under your command because you were just following orders. Because you had no choice. Just like her. Psycho. No, mate. Take that suit of yours, and you go fight your own battles. Like always.
No jo, tak si jdi. Já jsem byl vždycky vlk samotář. Wait. No, Claire. He's right. Let him go. Wow. Oh, taková... God. We just got intel on Red Star Rising. Listen carefully. Archangel is a key regulator platform in Cell's new wireless energy grid. But that's not all it does. The system's massive power store can be discharged via a broad area directed energy weapon, meaning assured destruction of hostile elements and metropolitan area depopulation events. Protocols exist for Archangel to be retasked for a number of alternate outcomes. When that outcome is the threat of Ceph Stage 3, Archangel begins the most aggressive protocol set available, Red Star Rising. Oh, God. They're gonna obliterate New York. Total. Orbital. Annihilation. Hups. Tak to je něco pro mě. Asi my tomu budeme muset zabránit, že? Jako vždycky. Jsem zvědav, co ten Alpha se. Why can't Cell stay out of my goddamn way? I need to get everyone out to the perimeter. Zatím You're se... wasting your time. I have to save as many lives as I can. No. It won't matter. It's not gonna be like Ling Shan. Archangel has a massive global energy store. They feed all that power back into the Alpha Ceph and it'll punch one hell of a hole in the Earth. There'll be no Earth left. So what can we do? Connect to a Ceph mind carrier. If I can get inside their heads, maybe I can reverse the awakening, put them all back to sleep. If there's no Ceph threat, Cell will call off Archangel. You're going to link yourself to the Ceph? Prophet, you struggled to resist their influence even when your mind was protected. We've turned those safeties off now. That means the nanites in your suit are free. That means they can transform into anything, any form imaginable. You could actually become a Ceph. That's a risk I'm willing to take. Zatím se mi líbí, že se ve hře pořád něco děje a že mi to ani nedovolí nějak moc mluvit ti. Ale teď třeba to využívám to teda, když můžu mluvit, tak to využívám na 100%, myslím teda. A co teda to naše toto? Ono se to nějak neodemyká. Jako kdyby, já nevím, to bylo nějaké bugle, to je jedno. Zbytečnosti nepotřebuju k tomu, abych se dostal dál, ale tohle je opět brokovnice, člověče. Já mám pořád na ty brokovnice takové štěstí nebo smůlu. Člověče, tady tahle oblast je obrovská. Oh, co to tam je? Jdeme k tomu. Je to tady zatím. Hned zatím. Zatím oknem. Tady dole. Co to je? Aha! Vylepšení na Noblecku, až teď. A cože jsem to získal? Dostupné odemčení, jo. Teď si můžu odemknout další věci. OK, dva, co teď můžu? Těžká zbroj. Vrah. Maskování zabití, funkce věn, maskování. Lehká zbroj. Lehká zbroj se mi líbí. OK, co si tady můžu dále vylepšit? Ovládání zbraní. A ještě tady tenhle ten stopař, to se mi moc nelíbí. Radši bych si to odemkl něco jiného. Přiblížení, odemka, blablabla, všechno krávoviny. Na tohle to už potřebuju dva ty. Co je tohle? Ovládání zbraní a tohle? Účinky a třeba. Ne. Tenhle je mnohem lepší. První pomoc. A tohle to si nechám. A tohle to místo toho si asi dám něco lepšího, třeba to vylepšení senzoru. Tak. A je to, můžu si to upravit takhle. A je to. Už tady v téhle oblasti není nic, žádné vylepšení, nevím. Ono se to možná, to je snad první vylepšení. Nevím vůbec, jak dlouhá je kampaň. Ale tady tahle oblast je tak obrovská, že to stojí prostě za to prozkoumat, že nevěřím v to, že tady ta oblast je jenom proto, abych mohl proběhnout z bodu A do bodu B. Tady určitě někde něco bude.
Jenom stačí jít a dívat se kolem sebe. Ale já jsem si říkal, proběhnu tu hru prostě jen tak, abych toho udělal co nejvíc za nejkratší možnou dobu, protože je těch let's playů v téhle době bude celkem dost. Takže jo, já půjdu dál. Nevím, co to bylo za rušení. Všichni chcípneme, ne? Oh. Takže máme se dostat k tomu neurorušiči. A hele. To počká. Počkat, to já jsem se zabil? To jde? Tak to je zajímavé. Doufám, že se to neseklo. Jo. Seklo, bohužel jsem nucen ukončit let's play a v dalším partu budeme pokračovat, takže díky, že jste se dívali a mě se sekla hra, nejspíš při načítání. Což je smůla a já se teda s vámi loučím, bohužel nešťastný fail, ale stává se. Za těch 500 videí, co jsem nahrál, se to bohužel stane občas, takže zatím čus.